Základní škola Nová v Ústí nad Labem se má čím chlubit. Její žákyně má nejlepší znalosti českého jazyka z deváťáků v Ústeckém kraji. Umístila se totiž na prvním místě ve srovnávacích testech z tohoto předmětu. Srovnávací testy probíhaly na některých školách v České republice v listopadu minulého roku. Žáci devátých tříd se testovali nejenom z českého jazyka, ale i z matematiky, obecných znalostí a cizích jazyků. Pro testování se rozhodla i základní škola Nová v Ústí nad Labem a rozhodně toho nemusí litovat. Její žákyně Zlata Kolářová totiž dosáhla vůbec nejlepšího výsledku z českého jazyka v Ústeckém kraji. S takovým výsledkem ale nepočítala. Jsem si myslela, že takových lidí je určitě víc, co mají tak dobré výsledky, takže jsem nečekala vůbec, že budu takhle na vrcholu. Velice mě to samozřejmě potěšilo. Celé ty výsledky dopadly pro naši školu velice jako uspokojivě. Zlata z celkových 25 bodů ztratila jen 2 a to se prý na testy nějak zvlášť nepřipravovala. Ani ne, protože paní učitelka nám už dopředu říkala, že to jsou vlastně znalosti z celých těch 9 let, co se učíme tady na škole. I přesto, že dosáhla takových výsledků, český jazyk rozhodně není to, co by chtěla v budoucnu studovat. Čeština mě baví, ale asi se jí moc věnovat nebudu, protože jsem se přihlásila na obchodní akademii na ekonomický liceum. Pavlína Hulíková, televize R1 Lira.